Ale vzhledem k tomu, že se vlastně vůbec neslyším, mám sluchátka, tak je to v klidu. Tak, hned. Vždycky ty zvuky zvonkohory, to je hezký. Teď jsem se asi netrefila. To nevím, jestli jsem všechno teda vyspírala. Nějaký protivítr, ne? Teď jsem zase... teď mi to nejde. Vůbec se to nechce otočit. Občas mě to táhne sama tím větrem. A nemůžu s tím... co to je? Co to je za větry? Thank you.
hezky barevný. A tady nahoře ještě. Zastav se, otoč se. Ještě. Rozprostřela cesta v podstatě. Asi se opatrně vydám dolů. Nebáť. Možná důležitý jenom pro splnění levelu udělat ty. Co to je za fialovou cestu? Tady ty zapoplinkovaný. Ale možná ne. Sakryš. A nebo jak to úplně totálně netrefit. Tyvo, jak se můžu tak moc netrefit? A to se tady ukrutím ruce. Ještě na druhé straně. Nemám tady všechno. Vím o téhle. A co to prvé? Tady ta vzadu. Schovaná, kde byla. Aby se mi to stálo. Že jsem neotevřela ty cestičkový chytičky. A ty třeba nám dělají jenom zvuky, například. No, tamhle ještě vidím asi tu kytku jenom. A, ježiš. Thank you.
Ještě nám začalo pršet. Ty, já bych chtěla takový ty jarný deště teďka, aby byly. Takový ty strašně svěží. Jaké po něj krásně. Dejchatelno. Lusný vzduch. Tout à l'heure.